A tak asi dneska budu hodnotit prvních 20 minut, kdy to mělo něco společného s basketbalem, kdy jsme relativně plnili ty pokyny, které jsme si před zápasem dali. Drželi jsme soupeře po 20 bodů na polčas, takže obrana fungovala a v útoku jsme se dostávali do pozic, kterých potřebujeme se dostávat. A pak bohužel po 20 minutách si myslím, že ten dnešní zápas se trošku nadnesl, nemůžu říct, že ani nemusel už hrát, protože ze všech stran už to nebylo ani v basketbalu. A což mě na jedné straně mrzí, protože my musíme zvládat i tyhle ty situace, když vedeme v polčase tak vysokým rozdílem a přistupit tomu úplně jinak. Třetí čtvrtina 8-8, to skutečně nemělo moc společného s basketbalem. Samozřejmě jsme rádi za vítězství, čekají nás ještě dva zápasy, nadstavby a pak playoff. Tak myslím si, že jsme začali hodně kvalitní obranou a to nám vydrželo až do konce zápasu. Taky jsme si pohlídali na doskok a v útoku jsme neměli žádné problémy, takže nám to zajistilo velký náskok už od začátku a to jsme vydrželi až do konce čtvrté čtvrtiny a můžeme v pohodě odjet domů. Tak z naší strany dneska velice špatný zápas. My nejen, že jsme nedostali do dobrých pozic, ale jsme ještě pak neproměňovali ty pozice, které jsme měli, takže to pak pramení to vysoké skóre pro soupeře, teda ten vysoký rozdíl 40 bodů je hrozný a to ještě si vemím, že posledních 5 minut jsme dali 10 bodů, takže to mohlo skončit ještě hůř. Všechno to pramení z toho, že jsme byli nedůslední při uvolnění se, chyběl nám pohyb míče, spoustu chyb, spoustu nevynucených ztrát a pak se ten zápas v tomhle duchu, takže my máme na čem pracovat, musíme zlepšit věci, které dneska jsme v podstatě nedělali, takže do dalšího zápasu tohle. Tak co bych tomu zápasu řekla? Ono to je, mě přijde pořád dokola tuhle sezonu, no. Si něco řekneme a pak je to v tom zápase úplně jinak. Já bych z toho chtěla mít radost a chci, jako, aby jsme odehráli dobré zápasy a dneska se nám to prostě zase nepovedlo. 40 bodů jsme dali, ten útok, já nevím, jestli bych našla něco pozitivního, na tom asi úplně ne. Možná třetí čtvrtina, tam jsme ubránili docela dobře, to nakonec dali jenom 70 bodů, no jenom, 70 bodů, sice v polčase 50, ale těch, já nevím kolik, 25, možná za tu druhou polovinu asi není tak hrozný, ale ten útok prostě 40 bodů, to jako, s tím se nedá vyhrát vůbec nic.